Ahoj, já jsem Greg ze Shux BioWare a říkám čtenářům Levelu ahoj! Dragon Age je pro mě především epickým vyprávěním. My lords and ladies! Following these grey wardens has cost us our country. Times beyond counting. Stand with me and we shall defeat even the blight itself. Chtěli jsme udělat hru, která by se hodně podobala Baldur's Gate. Proto také Dragon Age říkáme duchovní nástupce Baldur's Gate. A víte, bylo docela těžké zjistit, co to vlastně znamená. Obecně vzato je to hlavně o epickém příběhu, kterým procházíte, a o zajímavém mixu postav. Ono se to jednoduše řekne, ale není to tak jednoduché udělat. Nakonec se nám to povedlo. O co tedy jde? Především o silné vztahy mezi postavami. Víte, každá postava má vlastní motivaci, vlastní cíle, chce něco udělat takhle anebo takhle. Je těžké udržet všechny ve skupině spokojené, protože když třeba hraju za hodného chlapíka, tak někomu jinému se to nelíbí a je na mě naštvaný. Pro nás je tvorba hry především o hledání rovnováhy, aby byla hra zábavná, přitom zajímavá a zároveň hluboká, abyste mohli hrát jakoukoliv roli chcete. Řeknu vám něco k produkci našich her. Víte, v BioWare chceme mít portfolio jednotlivých titulů, které se od sebe navzájem hodně liší. Mass Effect samozřejmě RPG žánr otevřel střílecí akci a la FPSko. V Dragon Age jsme se ale rozhodli vrátit k tradičním taktickým soubojům. A myslím, že to dává smysl, protože se soustředíme na různé publikum. Mass Effect a Dragon Age, každá z nich osloví trochu jiný typ hráče. Zároveň ale mají společné jmenovatele v interakci postav nebo ve zlepšování hrdiny a samozřejmě v tom epickém příběhu. V zásadě nechceme brát Mass Effect a skonvertovat ho do fantasy prostředí. Chceme, aby každá naše série měla vlastní vyznění a vlastní jakýsi profil. Naše týmy zkrátka zkoušejí různé nové postupy a tím nacházejí i nové publikum. Ano, to je pravda. Děláme hry, které jsou označované za RPG, ale ve skutečnosti jde především o příběhové záležitosti. Zeptejte se sami sebe, byl původní Mass Effect skutečně o RPG? Ano, byl v tom vývoj hrdiny, příběh, objevování, souboje a interakce, to znamená vše, co vlastně k RPG patří, ale byla to zároveň tak trochu jiná hra, že? To samé platí v případě Mass Effect 2, mimochodem, posunuli jsme ho zase dál, co se týče akční stránky. Střílení je tam fakt cool, více zbraní, lepší ovládání, chytří nepřátelé a tak dále a tak podobně. A také jsme změnili vyprávění příběhu. Mně se na tom všem líbí, že vlastně s pomocí příběhu bereme jednotlivé prvky RPG a dáváme vám je k dispozici, aniž bychom stavěli hru především na nich. V jistém slova smyslu jsou naše hry především příběhovým zážitkem, ani ne tak RPGčka, jak je asi berete v tradičním slova smyslu. To, že jsme zkombinovali síly se studiem Mythic, dává smysl, minimálně z pohledu Electronic Arts. Vývojáři našich studií teď spolu budou těsněji spolupracovat. Nazval bych to spíše partnerstvím než sloučením. A jako BioWare s tím máme už předchozí zkušenosti. Na základní úrovni to funguje tak, že si navzájem pomáháme. Už jsme něco podobného dělali, že jsme malým studiím pomáhali a radili jim, jak mají svoji hru vyvíjet. S Mythicem je to podobné. Sdílíme hodně informací a postupů, oni něco naprogramovali, na co my teprve přicházíme, tak nám pomohou a obráceně.
Samozřejmě stále ale zůstávají jakýmsi nezávislým studiem v rámci Electronic Arts a nedá se říct, že by jsme naše síly dávali dohromady natolik, že by třeba vzniklo nové studio nebo by to předchozí zemřelo. Mám tady jednu z posledních otázek, je možná trochu zvláštní. Jaká je vaše oblíbená aktivita v BioWare, kromě toho, že hrajete hry ve volném čase? No to jsem zrovna chtěl říct, no tak něco jiného. No je to spousta věcí. Tak abych to nějak upřesnil, víte, my jsme z Kanady a když do Kanady přijde zima, tak s kolegy hodně často jezdíme do hor lyžovat. Takže vytáhneme nahoru snowboardy a lyže a prostě si sjíždíme kopce. Ostatně máme je za rohem, že? Celkově jsou u nás venkovní sporty hodně populární. V létě bych řekl, že to budou sporty, jako je třeba fotbal a tak dále. No a nebo třeba jezdíme na festivaly, hodně také kempovat. Víte, u nás je velký rozdíl mezi létem a zimou, takže v létě se všichni snaží jezdit do přírody a zůstat v ní, jak nejdéle to jen jde. To je asi taková oblast, do které patří většina našich oblíbených neherních aktivit. Nemůžu říct, že bychom všichni měli jednu a tu samou, ale to ježdění do přírody, tak na tom se shodneme. Come to me then.